Mírovým náměstím v Hlučíně se nesl smích a všeobecný vzruch. Máme Masopus, po 2 letech jsme ho mohli zase obnovit. Je to svátek vlastně, kdy se hoduje, tancuje. Občané města i okolí si přišli a přijeli užít masopustní rej. Já myslím, že to je letos 4. masopust, ale s 2letou přestavku díky covidu. Tahle je tradice, kterou obnovila tady kulturní komise v Hlučíně. Jsem za to hrozně ráda, že to můžeme my jako sport a kultura v tom pokračovat. Samozřejmě nám v tom i oni pomáhají. Lidi si na to zvykají, chodí tady v maskách, které si sami vyrábějí a připojují se s námi do průvodu, který povede na ulici Ostravské. V duchu lidových tradic se přítomní mohli podívat, jak kdysi probíhal proces, na jehož konci voněly různé vepřové pochoutky. Jako každý ročník toho masopustu je komentovaná zabíjačka, sice letos to bylo trochu s problémy, protože řezníci jsou rozebraní, protože masopusty se rozjíždějí po celé republice. Takže byl velký problém sehnat pana řezníka, ale nakonec se podařilo sehnat tady tohle šikovného člověka z Hatí a díky němu jsme nepřišli o tuto část programu. Řezník popisoval veškeré úkony i jednotlivé kusy masa. Tímto však program teprve začínal. A jsem hrozně ráda, že se přišlo tolik lidí. V 10 hodin začne průvod v maskách, kdy bude hrát Hlučiňanka a bude se tancovat v ulicích v Hlučině. Já jsem strašně rád, že v téhleté trošku pochmurné době, protože víme, co se děje na východ od naší republiky, máme chvílku na to, abychom se potkali zase po dlouhé době, pobavili se. Starosta předal pomyslný klíč města Medvědovi, který se postavil do čela průvodu. A já to teda předávám těm nejpovolanějším pro tento den, a to jsou masopustníci v čele s Medvědem. Takže Medvěde, pojď si pro klíč, tady ho máš a město je vaše. Za pochodových písní v podání kapely průvod vyrazil na svou cestu. V zástupu kráčeli představitelé zvířat, pohádkových i filmových postav a další. S radostí se přidali děti i dospělí bez masek. Všem moc děkuji lidem, že přišli, že podpořili vlastně tyhle ty organizátory a moc se těším, jak to dneska bude probíhat. Je to nádherné, je to krásné tradice, líbí se mi to a jsem rád, že to město podporuje. Já si myslím, že to je správné, dodržovat se mají tradice a jak je vidět, tak se to plní už to náměstí. No je to dobře, loni jsme tam bohužel nemohli mít, tak jsme tak šťastní, že konečně už lidi mohli vyjít tady do ulic a že jsme se mohli setkat. Protože když se nebudeme bavit spolu, tak to je katastrofa. Je na čase, že jsme se k tomu vrátili a je to tady nádhery. Prajská je prajská. Ta stejná parta většinou se tu schází a chceme se poveselit a tak nějak se pobavit a začít nějak ten pust. Na přítomné účastníky masopustu čekali také prodejní stánky, nabízející různé dobroty, dárkové předměty, své místo měla i možnost pomoci druhým. Chtěla bych sem poděkovat Lukáši Krčkovi, který mi hodně v tom pomohl, protože ty tradice znám, takže mi to pomohlo zorganizovat a samozřejmě všem zaměstnancům, kteří mi pomáhali tohle zorganizovat. Výbornou lidovou náladu umocňovala svým hudebním programem kapela Hlučíňanka, která vyhrávala k poslechu, zpěvu i k tanci. Z Hlučína Radana Doležilová.